švýcarsko-českého architekta Miroslava Šika. Dnes se přednáška jmenuje Correct City. Pokud jste neviděli ty předchozí dvě, tak jsou obě k dispozici na našem Facebooku a na YouTube. A mě nezbývá, než vám popřát hodně zábavy, hodně inspirace a předávám slovo panu Miroslavu Šikovi. Už ten latinský kořen slova correct, correctus, naznačuje, co asi dneska přijde. Já jsem si ty dvě první přednášky vlastně měly ukázat dvě velké majoritní tendence vývoje města, vývoje architektury, kde, pokud jste očekávali, že vám nabídnu recepty, jak to řešit, tak vás musím zklamat, jsem přesvědčený, že ty dvě tendence už jsou nastartované úplně už dávno. Nemá to nic s přechodem režimu do demokratické společnosti, co dělat. Jsem přesvědčený, že vývoj města je dlouhodobější tendence. Dneska se k tomu, mám tři body, v tom třetím posledním bych se k tomu dostal, jak já vlastně vidím možnost tyhle věci chápat a jak se vlastně vzdaluji o takových krátkodobých a momentálních změn, které nepovažuji tak za důležité. Dal jsem si více či méně ty tři nejdůležitější, které dneska v tom světě vnímám. Mohl jsem si vybrat víc, možná, že byste ještě mohli jiné korektní tendence naznačit. Za prvé, už jako mladý snažitel o teorii jsem si v jednom článku pokusil naznačit, že chápu ten vývoj ve dvou směrech. Možná, že to je postmoderní chápání, ale já jsem v každém případě začal mluvit o progresion a regresion. A znamená, naznačuju, že třeba korekt by se samozřejmě, a já to tak dneska budu dělat, se nemusí vždycky jenom chápat, jakoby mluvit o těch tendencích, které se snaží tu progresivní nějakou změnu společnosti v jejich chápání jako zlepšení, ale že existuje samozřejmě i ta jiná možnost, to bude ten třetí bod identity, kde naznačím, že obě dvě rychlosti, ta progresion, regresion je v mém chápání pro moderního člověka, má obě dvě v kapse a ta třetí se bude naopak snažit vidět svět jakoby opakování se určitých základních dlouhodobějších principů, které nepodléhají nutnosti se přizpůsobit každodenním těm dvěma progresivním. Takže mám vlastně dva hrnečky, ten progresivní a ten regresivní. Do toho jednoho hrnečku jsem dal udržitelnost a dostupnost a v tom druhém hrnečku budu mít identitu. Jak už jsem to dělal v minulých přednáškách, tak se pokusím vždycky v bílé barvě naznačit určité tendence, které jsou všeobecné, které jsou vlastně ty, které tu tendenci určují. A u té žluté jsem budu naznačovat třeba určité odchylky Conditio Helvetica, co jsem za ten svůj život, už to budou teďka dobrý 52 let, co žiju ve Švýcarsku, tam jsem našel ještě jiný principy. Chtěl bych jenom upozornit, aby nebylo nikdy žádný nedorozumění. Já si nemyslím, že Švýcarsko je jenom v barvě žluté, jako tady dávám. Určitě to nechápejte, že popisuju Švýcarsko. Spíš jenom jsem si vybral pár vždycky nějakých rozinek, které se mi zdají pro jiné chápání té bílé tendence jako smysluplné, o kterých by se dalo mluvit, jsou prostě založeny na jiném společenském principu. Když to shrnu, už jste patrně v těch dvou přednáškách zjistili, že se snažím v tom žlutém vždycky ukázat nějakou formu harmonizace, určitou formu integrace, sociálního smíru,
a tím pádem i kulturního smíru. Že teda ta žlutá barva vždycky znamená, že hledám principy, kde se v jiný, v té bílé tendenci opozičně k sobě stojící věci se v tom švýcarském chápání jakoby dlouhodobě furt smíchávají. Jsme architekti, vytváříme obrazy, tam samozřejmě to, co nazýváme politický nebo kulturní kompromis, znamená nic jiného než kompoziční promíchání určitých prvků. To tablo, který teďka tady jako je, toho se podle toho budu řídit a pokusím se. Ty první dva body jakž tak zvládám. Sustainable, affordable. Na škole jsem se to nenaučil. Je to více či méně náhoda vývoje. V době, kdy jsem se narodil, kdy jsem dodělal svůj diplom, kdy jsem začal pracovat, kdy jsem se po 12 letech teprve jakž tak na trhu prosadil, na kulturním trhu prosadil, že tam třeba ta kondicion green nebo sustainable začala být aktuální, musel jsem se ji naučit a já se vám tam pokusím ukázat, že vidím na jedné straně v dneska, kdy ta věc je vysoce aktuální, vidím prostě dva úplně rozporuplný způsoby, jak s tím zacházet. Dovolím si to jedno přehnat, budu říkat, že něco existuje pro mě, a to bych nazval skoro všechny diskuze o zelenosti světa, že je to greenwashing. To znamená, že se doopravdy nemůžou tím způsobem dostat k té podstatě té problematiky, že vytvářejí překrásné symboly, symbolické akty, a že je naopak potřeba to chápat daleko komplexnějc, proto to slovo comprehend ve smyslu, že je strašně moc aspektů, který musíme u každý té věci, ať je to sklenice nebo moje tričko, že už to nemůže být ten každodenní zdravý selský rozum, který nás k tomu vede říct, tohle je jakoby dobrý s přírodou, nebo tohle je špatný. Myslím si, že tu všichni sedíme jakoby, řekl bych asi patrně vzdělaná elita, musíme v příštích letech, kdy ta diskuze se bude vysoce polarizovat, kdy budeme mít každodenní fenomény, které nejsme, tak říkajíc, schopni pochopit, proč, jak, kam, budeme furt mít tu tendenci si to zjednodušovat, to by pro mě bylo to greenwashing, a já naopak bude půjím pledoje, vám ukážu na konkrétních pracech, na jak já s tím zacházím, s určitým sustainable label, jak s tím zacházím a jak je to čím dál tím komplexnější, co musím u té jedné věci všechno znát a co se všechno musím učit. V tom druhém se pokusím u udržitelnosti ukázat tu základní problematiku. Zabývám se tam stavěním města pro lidi, pro které trh nejeví zájem. Bude se jednat více či méně. Jedná se jenom o třetinu stavebních věcí. Že na jedné straně máme státní způsob, jak ten problém řešit, nebo máme filantropický způsob a zase, že máme na té druhé straně úplně kontrérní způsob, že my sami jako lidi ze spoda se snažíme s vlastní silou si tu problematiku vyřešit. Myslím si, že ten self-help nebo své pomoc je úplně jiný princip i společenské solidarity, jak řešit sociální problémy. A v třetím bodu, tam se dostanu do toho jiného hrnečku, tam jakoby definuju potom tu společnost, že už více či méně se řídí, skoro až 100 let už se řídí takovou klasickou, skoro až typologickou opozicí různých základních rituálních pozic. Že tyhle pozice, to bude moje téze, kterou budou končit, že vlastně tyhle opoziční systémy jsme už dávno akceptovali, že asi každý z nich reprezentuje nějakou jinou vrstvu v nás samotných, že existují společnosti jako třeba
velkoměstská americká, kde ten člověk doopravdy z těch různých opozičních pozic existuje a že naopak vedle toho zase tak, jak dlouho tenhle typus společnosti kulturní identity existuje, jako v opozicích existuje ta druhá, asi bych k tomu přiřadil vedle Švýcarska i trošku Švédsko, možná trošku Dánsko, asi bychom i ještě v jiných menších demokratických zemích našli podobné principy, kdy naopak v těch 100 let dějin toho opozičního dělení naopak existuje současně ta druhá tendence, která permanentně ty obrazy spojuje. Vybral jsem si to anglické slovo trade-off ve smyslu, že to je doopravdy v té společnosti ne něco fixního, ale že to furt je jakoby trade-off znamená, že tyhle společnosti, ta švýcarská a ta švédská, jakoby vždycky, řeknu to švýcarsky, situens úscheze, oni to vysejrujou, doslova přeložený, že se doopravdy ta společnost furt snaží najít po určitý době polarizace zase nějaký kulturní kompoziční smír. Tak to je trošku to moje tablo, s kterým se budu zabývat a teď se budu věnovat tomu prvnímu. Zelenost. Zelenost má, a když jste se, to jste se nedívali, ale minulou sobotu byl kongres zelených v Německu. Já jako člověk, který když jsou volby, tak se snažím volit jak trošku liberálně, tak trošku zeleně, tak trošku... Prostě já mám možnost panašovat ty hlasy ve Švýcarsku při přímé demokracii a vždycky jakoby se snažím to smíchat. Musím ale říct, že ten základní kořen té zelenosti začíná přibližně na konci 19. století. Ezoterické kořeny znamená, že to byly většinou, byla tam velký podíl žen, velmi překvapující v tom rozvoji všech těchto zelených ezoterických kořenů měly dcery z bohatších, buržoázních, aristokratických rodin velký podíl. A jednalo se, vzal jsem si Friedricha Nietzscheho, vzal jsem si kult slunce, to vám možná udělá pochopitelný, proč se německá kultura více či méně většinou svlíká do polotěla, že chodí nahý po lese. Možná, že jste byli jako vaše rodiče jezdili do DDR, kde jste ten frajekult. Jako ten kořen já vidím na konci 19. století, kdy osvobodit se od civilizace buržoázní, osvobodit se od té, tehdy to byl takový ten imperiální kapitalismus, dobývání nových kolonií, strašně rychlej rozvoj ocele, cementu, uhlí, železnic, tak ta protestující generace vlastně tak, jak to Jean-Jacques Rousseau slíbil, si ten civilizační šat si svlíkne, l'homme nu, člověk na, ve své nahotě, se zbaví všech dekadenčních, všech nepříjemných, všech konvencí, které ho spojovaly a vázaly na minulý generace. A podařili se mu to, on ve své nahotě, to byla představa Jean-Jacques Rousseau, bude nevinný, bude tedy bude schopný bezprostředně vnímat fenomény, jevy světa i jeho problémy úplně v nahotě, bez jakýchkoliv už receptů, nebude upadat do určitý stálý retoriky. To znamená nahost. A to bylo v Askóně ve Švýcarsku, vylézt na kopec, svlíknout se, tancovat a tak dále. Potom myslím si, že v takové institucionalizí formě jsme to viděli dál rozvinutý u filozofa Steinera, když zakládal antroposofické hnutí v Arlesheimu, když přijedete k Bazileji, tak tam je to centrum antroposofie, to je Goetheanum. Znamená, i tam zase tuhle přírodní línii už to máme, ale máme v tom ještě tu druhou, že to je jít na určitý kulturní prvky před rozvojem industriálního světa.
vracet se do 16. 17. století, co budeme jíst, jak budeme vařit, jak se budeme oblíkat. Nebyl to jenom jakoby kritika na industriálnosti, byla to i kritika na urbanismu světa, že se města radikálně rozvíjely. Není teda náhodou, že hnutí ezoterické budou hledat urbanistické koncepty v mimoměstských principech. Zakládat kolonie. Vy budete asi určitě znát takový potom to širší hnutí Garden Cities, etc. Já jsem tu jenom jako symbolicky ukázal ten Arlesheim, kde vlastně zase byla představa, že vyjdeme-li z města, tam nic není, tam je jenom natura, naturans, není tam udělaná příroda, natura, naturata, ale tam natura, naturans, kde jsme bezprostředně konfrontovaní s lesem, s kytkou, tam taky v sobě tu schopnost objevíme vnímat ty vlastnosti přírody bezprostředně. A to znamená, že budeme stavět jinak, domy k sobě budou jinak stát, nebudou vytvářet středověký uličky, nebudou vytvářet v té době velmi módní pařížský vzorek bulváru, ale začneme jakoby chápat dům s jeho půdou, vytvoříme výraz locus, genius loci, něco bezprostředná vazba, že člověk, když se osvobodí od těch civilizačních prvků, tak bude schopnej vnímat vlastně tu kvalitu toho místa. Potom, no, myslím, že je to spojený i s určitým kultem nejenom se svlíkat, ale i pohybu. Musíme si uvědomit, myslím, že mnozí z vás to četli, ty první pokusy Freuda, tak tam vidíte, že ty mladé dámy, které on jakoby tak jsou jakoby hysterické, byly vlastně neustále v úzkém korzetu, byly drženy velmi přísnými předpisy, co si oblíct, kdy si co oblíct, kolikrát za den ty šaty změnit a tak dále. A i způsob chůze, že se nechodilo volně, musíte si uvědomit, že třeba ty šaty, co vidíte na těch fotkách na konci 19. století, byly z tvrdého materiálu, byly těžký. Když ta lidská vlhkost nebo déšť jakoby prosákla, tak to byly těžký šaty. Počítá se skoro až 7 kilo měl ten člověk na sobě. Znamená, není náhodou, že v té době je i pohyb a potom i tanec. Jeden způsob, jak se osvobodit. Evropská avantgarda v té době začne objevovat všechny minoritní kultury, které se jakoby dostávají v té celebráci. To byla ta kategorie, na si pamatujete, kterou jsem vlastně minule v tom jakoby Fun City naznačoval, že v tom vlastně pohybu člověka se taky člověk osvobodí od toho neustálého filozofování, moralizování, politického ideologizování, že vlastně tím tancem vznikne extáze. A asi není překvapující, že v té době bude se objevovat na těch místech, o kterých mluvíme, i kultura opiátů. Vždycky šlo jenom o to jedno, se emancipovat všemi svými jakoby před civilizačními vlastnosti od kultury a že se jde zpátky jakoby k přírodě. Oni byli přesvědčeni, že jdou zpátky k přírodě, že to, co dělají, že vlastně ten pohyb často napodobovali jakoby zvířecí pohyby nebo měli dojem, že člověk potom je součástí toho zvěrstva a může se, to je špatný slovo, zvířecího slova, a jakoby ty pohyby mu dávají možnost vnímat jinak než dosavať. Krátce na přelomu století, to už je vlastně skoro druhá kapitalistická urbanizační, profanizační modernizace, která ta velká konjunktura bude trvat až do začátku první světové války, začínají města narůstat dynamikou, která je až neuvěřitelná. Uvědomme si, že cirka
1860 se města začínají zbavovat toho korzetu, těch tradičních zdí okolo sebe. A že vlastně to, co my dneska nazýváme útěk na vesnici, v té době byl i zase jedna forma politického nebo kulturně politického protestu. Na přelomu století najdete spousty kulturologů, asi bychom dneska řekli filozofů, kteří se snaží jakoby v té dynamice naznačit, co ten člověk ztrácí. Není to poprvé, už třeba za Ludvíka 14. pár členů aristokracie, musíte si uvědomit, že pocit ztráty v té době si mohli dovolit opravdu jenom ty, co měli nejvíc materiálních možností a sociálních možností. Tam už taky byla určitá forma nostalgie, to znamená pocitu ztráty. Na dvoře a během 19. století se to rozvinulo do silného proudu naturalismu, si najednou začala aristokracie oblíkat šaty chuďasů. Dokonce špičkoví herci na divadle Comédie Française se jakoby v těch šatech zůstávali celý týden, aby i ten odér nabrali, aby jakoby ta pravdivost, opravdivost byla, tak ty herci museli prej smrdět. Na přelomu století tyhle kritický kulturologové, a v nich už vidím zase začátek té zelenosti, začnou říkat, krajina se musí chránit. Je to začátek třeba i památkové péče. Domy zmizí, kvalita ulic. Já jsem si tady dovolil vzít někoho, o kterém možná víte, že pozdějc, protože v jeho očích se nic nezměnilo, Paul Schulze Naumburg přistane u národního socialismu. Ale my jsme teprve na přelomu století. Paul Schulze Naumburg byl úplně mladý kulturolog, který 1905-1906 chodil pěšky po Evropě, prošel mimo jiné i Prahou. Má tam překrásný skici Prahou, kde se snaží urbanistický princip starého města, jeho nepravidelnost, jeho empiričnost pochopit. A Schulze Naumburg, to jsou takový ty, dává takovou tu typickou berlínskou zástavbu, to znamená to, co on říkal, inženýrská racionalita, která vlastně, my to dneska víme, nebylo nic jiného, než trošku malá kopie amerického města. Tu on považoval za negativní, kde se říkal tomu, že tam individuum se jakoby stane členem houfu, nebo on to říkal Vermassung, že masa, něco vznikne, úplně nový pojem, který do té doby tvrdil, neexistuje, aby člověk byla nějaká masa, že měl vždycky určitý kontury a že to je teprve v takovémhle ohromném městě, kde z nás ze všech se stává nová kategorie, nezávisle na našem vzdělání, na našem životním stylu, že jsme součástí toho, té masovosti, možná tak se to česky dá taky říct, a byl přesvědčený, že to leží, on tvrdil, že to dokonce leží na urbanismu, že prostě tohle byly jeho příklady, on říkal, že ve starých městech byl vždycky konec, vždycky byl jasně definovaný, kde byly jakoby žádná nekonečnost ulice nebyla. Tam nebylo, nejenom, že se do těch ulic patrně nedali dostat ty masy lidí, ale současně ten prostor byl jasně definovaný, kdežto, a to myslí například u Berlína, města, které se okolo 1900, jedno z nejdynamičtějších měst, neznal Chicago, neznal New York, byl to Evropan, možná velmi úzce koukající se Evropan, my víme, že americká města v té době už dosahovala daleko větší dynamiky. No a ta celá skupina, nejenom Schulze Naumburg, začínají vnímat i ty různé architektury, které v tom exaktním historizujícím stylu neměly místo. To znamená, logicky je to architektura před 19. stoletím, architektura dřevěná, architektura patricijská, řemeslných domů a tak dále. Ale
Ve stejné době vznikne nový myšlenkový paradigma, který říká, my ztrácíme taky přírodu. My ztrácíme vztah tím, že žijeme v industriální, urbanizované společnosti a profanizované společnosti, ztrácíme vztah k přírodě. A byli to první vlastně experti, kteří začali tvrdit, že to, co na místě roste, je charakteristický. My víme, že možná po 200 letech, jakoby v té době už byla velká komunikace mezi, že možná ne všechny rostliny mohly být charakteristický, ale ta skupina doopravdy začíná vytvářet mapu Německa v té době nového, velmi dynamického a agresivního státu a snaží se tu různou regionální charakteristiku i pojmenovat rostlinama. My to potom najdeme u Adolfa Hitlera, k tomu se dostanu. Aha, my už jsme tady. Přišla první světová válka, společnost zničila. My víme, že možná pro nás je druhá světová válka, ta válka, o které mluvíme, ale pro Belgičany, Holanďany a Francouze to byla první světová válka. Oni říkají La Grande Guerre. Pro ně tam umřelo nejvíc Belgičanů, Holanďanů, Francouzů. Tam oni taky vyhráli. Byli na té správné straně. Ta druhá světová válka s De Gaullem to už neberou. Prostě do dneška to neberou. A v té první světové válce byly zničeny celý ohromný krajiny. Potom přišla Weimarská doba, když jenom budu koncentrovat na Německo, ale celkově velké investice z Ameriky, velká industrializace, zavedení Fordismu, běžící pás, první formy automatismu. Vy si to budete pamatovat, myslím, že už jsem to jednou naznačil, film Charlie Chaplina, Modern Times, kdy vlastně ten člověk je jako součástí toho těch kol. Asi vás nepřekvapí, když řeknu, že v té zelenosti jsou silný hnědý barvy. Že vlastně jeden z forem protestu proti rozvoji demokratického kapitalismu, tak jak v té době ho lidi chápali, že byl jakoby tvrzení, že my tam, kde žijeme, máme nejenom charakteristické rostlinky, ale jsme i charakteristická rasa. My už dneska víme svoje. My víme, jak to bude komplexní, jak my se s tou tehdy chápanou rasovou teorií s ní nemůžeme nic začít. My víme, že naše vizuální rozdíly můžou mít úplně stejný genetický základ a tak dále. Ale to tehdy oni nevěděli. To znamená, oni definovali tu kytičku, ten dům, způsob, jak ta krajina je obstavená a současně i toho člověka s jeho kulturou jako něco logicky spojeného. Rozporuplnost nebyla zrovna velká výsada hnědý teorie. V té době celkově celá společnost tendovala k tomu vytvářet úplně jasný, homogénní, uzavřený kategorie. Takže kdokoliv, jestli hnědej, liberální nebo jinak barvený, řekl La Patria, tak ti myslel velmi úzce chápaný domov, ve kterém nebylo místo pro jinak chápaný kultury. To znamená, to pokračování té zelenosti nebo objevění toho zeleného má velmi silné hnědé kořeny. Já začnu s tím s tou největší provokací. Tohle je Auschwitz. Ne? Vy jste tam byli. Ale asi jste se nedívali, že byli schopní postavit koncentrační tábor podle těch principů, jak znáte, a okolo něho zahradní a krajinářský architekty postavili překrásné stromy.
až jednou budete v Osvědčimi nebo v Treblince, tak vám jenom říkám, jděte trošku dál za ten koncentrační tábor a to, co tam je, je udělaná příroda. Já vím, je to na... To není pro nás myslitelné, my neumíme, ale to tak je. Stejně tak, jako víte, že i ten největší vrahoun po zavraždění, nebo když posílal mýho tátu v Mauthausenu po schodech dolů, nebo naopak s tím kamenem nahoru, mohl byl odpoledne schopnej si pouštět Mozarta. Takže chtěl i krásný stromy, chtěl krásnou přírodu, chtěl, aby okolo koncentračních táborů to byla krásná, malebná německá krajina, ale protože to byla polská, tak tam udělali kopečky. Udělali kopečky, údolí. Já vím, trošku provokuju, ale to tak. V té době zase pokračování. My vlastně třeba tohle s tím souhlasíme. Voda se nesmí kanalizovat. Dneska už jasně to říkáme. My víme, voda by se měla meandrovat, měla by vytvářet zátoky, měla by se rozlejvat, měla by dostat ty víry, aby se zpomalila. Takže jeden princip byl, že všechny německý bechr, potoky a řeky se budou meandrovat. Udělali toho spousty v 30. letech, potom když nacismus se rozšiřoval, tak už došly jim finanční prostředky, takže práce skončila, ale skoro všechny potoky, které v té době u těch velkých měst, byl to většinou u Frankfurtu a tak dále, jsou uměle meandrovaný, takže už měli tu znalost, kterou dneska my máme taky. Další příklad. My se bavíme vždycky o německých autobán, ale na nich není z mýho v té dnešní přednášce to zajímavé, že dá lidem práci. Jakou práci? On je nahnal. Na ty, to víme. O to mi nejde. Mně jde o to, že oni položili tu dálnici tak, jak ji do té doby nikdo nepoložil. Musíte si uvědomit, že když začínají 1933, tak do té doby jsou dvě země, které více či méně jasně tu dálnici definují jako geometrický problém, že spojení mezi dvěma věcmi je vždycky na těch 110 kilometrů, co ty auta tehdy jezdili, je rovná čára. To znamená italská dálnice a americká dálnice. A obě dvě vycházely z toho, že to spojení bude udělané tak, když je tam kopec, tak se probourá. Když to německá dálnice, část této dálnice můžete najít, když vyjíždíte z Mnichova směrem na Stuttgart, asi hodinu před Stuttgartem najednou začínáte jet po svahu kopce a ta dálnice se začíná pozvolna točit. To znamená, to tvrzení bylo, technika dálnice německé se musí přizpůsobovat krajině. V této snaze šli dokonce byli extremisti, takže tam, kde by možná rovná dálnice byla taky logická, tam si ten kopeček vytvořili. Oni tvořili formu, chápete to? Jako to děláme my? Měli tu fixní představu, že německá dálnice je taková ta romantická, tak jak ji třeba ten Schulze Naumburg viděl starý cesty, který se vinou okolo z údolí do nějakého kopečka. Tady překrásný příklad. Ne? Všechno muselo být nenápadně, tak jako na straně, ne klasicismus nebo historismus 19. století příklad. Náměstí míru, kostel je veprostřed. A třeba oni tvrdili, ne, katedrála nikdy nesmí stát sama. Katedrála musí být slepená s domečkama, tak jak to bylo třeba i u svatého Víta. Až to 19. století to všechno vybouralo. Katedrála naopak, je to velký, to sakrální a to malý profání je spolu. A proto začali třeba stavět takový ty romantický, že to vykukovalo trošku z lesa. Ten pán, který tu celou skupinu u té dálnice vedl, se jmenoval Alvin Seifert, z kterého se po válce, po té, co prošel procesem Entnazifizierung, dostal malý dekret a směl teprve až po 5 letech pracovat, byl zakladatel
kompost Gartenwirtschaft. Najdete na trhu ještě spousty jeho knížek. Zase důležitý je, že když stavěli dálnici, tak než začali stavět, tak přišla skupina okolo Alvina Seiferta, ten humus srolovala na stranu, až do 80 cm vytvářeli takové kopečky, měli představu, že všechna insekty, ty Regenwürm, žížaly všechno, že to musí přežít, takže je potom zakryli. To je mimochodem stejná technologie, co dělají antropozofové, že vytvářejí, pěstují žížaly v ohromném množství a potom je na to pole dávají. Takže oni zachraňovali, popisovali rostliny, které se musí zachránit, dělali mapu, kde jaká rostlina musí končit, protože přecházíme z Baden-Württemberska, přecházíme do Rheinland-Pfalz. Bylo to s tou německou neuvěřitelnou precizností a celistvostí, kterou vlastně nikdo z nás, jsem zvědavý, kdo z nás bude tu krajinu dneska tak dalece chtít pochopit v její hloubi, jako to byla ta doba. Brown. Tak v té době mě bylo, já nevím, kolik mě bylo, 35 a přišli zelení. Zelení jsou zakuklený červený. Dneska už možná ne, ale v té době, když přišli, tak já samozřejmě jako emigrant, syn Oty Šika, jsem s tou zeleností nemohl nic začít. Protože byli takovýhle. Když poprvé přišli do německého parlamentu, tak měli takový ty příšerný korkový boty, nosili všechno v papírových taškách, drbali se všude, protože člověk je vlastně spontánní. A teď tenhle pán, když byl posazený vedle Helmuta Kohla a pan Kohl byl vysoce takový akurátní člověk, vidíte na výrazu, co si pan Kohl asi myslel, mluvili, když se jim zachtělo, odcházeli, když se jim zachtělo. A co nejvíc šokovalo ten establishment, že ty zelení zavedli takzvaný rotační princip, to znamená, že ty členové parlamentu museli každý rok odstoupit a přišli noví. Víš, aby nevysíkla instituce, abyste se nezacementovali, aby jsme byli do, jako ta bázis demokratí, jsme byli doopravdy jakoby. Ale je to ta stejná doba a já jsem jí, protože byli takový a já jsem byl punk, tak jsem je nevnímal. Ale ono už v té době toho bylo dost. Já myslím, že něco jste zažili. Už jste zažili neštěstí v tom golfu z Mexika. Vy jste zažili, promiňte, že k tomu dávám i AIDS. Zažili jste první katastrofu daleko před Černobylem, ne? Byl Three Mile Island. Byly první katastrofické ukázky, že umírá les. Byla ozonová díra a atd. To znamená, kdo chtěl už v té době, kdo chtěl a kdo čet knížky, který měl, a ne jako Šik poslouchat nějaký Sex Pistols a tadada, tak to mohl vnímat. Ale patří k tomu samozřejmě ještě ta politická emancipace, že vlastně ty rudí ztratějí východ. To byla válka v Afghánistánu, vzala ty veškerý bývalý levici, ty altlinky, těm starým, jim vzal tu možnost a oni se museli znova definovat. A začínají se definovat do zelených. To znamená, staří členové strany zelených, platí to i ve Švýcarsku, jsou ještě ty stejný týpkové, který mě před menzou rozdávali plagáty s Mao Tse-tungem, ne? Tam prostě stál prostě ten, co teďka je předseda strany zelených v Curychu a takhle mě tam furt mával, když jsem šel jako pankáč, si něco, tak tam měl tu knížku od Mao Tse a vždycky. Já jsem to prostě nevnímal, že oni se doopravdy se změnili, zůstala jim patrně spousty prvků, tak když se člověk jako mění, ale v té době, to znamená vznik zelených. Vy to nemáte, vaši zelení vznikly jako umělohmotná věc, není divu, že taky rychle umřela.
teď možná přenechám zase nárážky na Piráty, ale prostě ty zelení mají velkou tradici a dneska bych řekl, že jsou pomalinku už překračují tu hranici k měšťáctví, ne? Krečmar v Baden-Württembersku je ministerský prezident, teď už uvažují dokonce, protože dostanou se na 20%, že budou důležitý koaliční partner, dokonce ve Špíglu teďka už se diskutuje, že budou patrně mít možnost mít kandidáta a tak dále. Něco pro nás, myslím, u nás naprosto nemyslitelného. My jsme v zemi der grün Schmutzfinken, promiňte. Tady jsou šmudlové zelený, to znamená, ale v Německu to není tak, mají velkou tradici té korektnosti zelených. Na trhu je strašně moc věcí, které dělají, že jsou a nejsou. Tohle je, promiňte, teď jsou to architekt, budu mluvit trošku vulgárně, to je největší prasárna, co existuje. Roste strom v šestém patře? Víte, kolik to zavlažování stojí? Ale v každý pařížský soutěžní jsou první čtyři v momentě je všechno zelený, prostě všechno, prostě fantastický perspektiv, jak to umíme, ne? Triky, šiky jsem já, to umím taky takhle udělat, kdybych chtěl. Prdnu k tomu nějaký starý barák a teďka tohle, to prostě je skolažovaný, aby lidi mysleli, aha, to bude jako v Provence, když nám ten to roste, jenomže tady má to kořeny v zemi a tady to má kořeny v nějakých 30 centimetrech. Tady někde bude sedět Lucie Foglová, paní krajinářka, ta by vám o to něco mohla říct, že tak asi 5 let, ne, a potom jim to do vodu mře. Nebo to musí dělat nový a dá zavlažovat. Dobrý. Ale Jean Nouvel, jste šli do Paříže a krásný. A on to všechno je mrtvý tady. Všude je to mot a potom to dřevinatý, ta fasáda. To znamená, oni prostě pozvolna začínají tady už ztrácet a je to tady trošku zelený, což příroda tak dělá, ne? Jako normální. Ale když ten Jean Nouvel s tím přišel, la façade verte, tak jsme se všichni podělali. To bude prostě... My přebíráme ty prvky, ty ekologie, protože jsme normální lidi a nemáme tu kompetenci. Tak jak přišly solární panely, tak ten jeden si to dal na střechu a my jsme si udělali tyhle gigantické kolonie. Co to dělá s přírodou, víte, když přijedete sušit se na předu hranice, tak prostě tam vidím ty gigantické solární fabriky, tam vidím, že tam dole nic neroste. A teda nebudu to dál rozvíjet, myslím, že je zcela jasný, že to není ještě správný chápání. Myslím, že to je spíš jako symbolický chápání. Ukazuje to i naší nedostatečné znalosti, jak by se to dalo dělat. Myslím, že tápáme. No a tohle už je úplně úděs. Jako dát městu organickou formu nějaký libely, je úplná konina, to k ničemu není, protože tady všude teďka jim hníje voda. Takže, protože jsou to bohatý Arabové, tak tam mají pumpy a oni tu vodu tam ženou, protože začala smrdět, ne? Tak jak v některých lagunách okolo Benátek, kde ta voda se nedostatečně pohybuje, no tam to hníje, ne? Což je docela dobrý pro přírodu. Ale samozřejmě ne pro vzdělanější, bohatý arabský klientelu, že jo, tu globální, takže to tady odhánějí tu vodu z těchto kanálů. Takže to je konina. Tohle víte, to je zase prostě, proč by bylo ekologičtější napodobovat nějaký zvířátka, nějaký krunýře. Jako a tohle, máte plný vaše časopis, nějaký kolega se někde zahrabal. Dům je soběstačnej, ergo, je to ekologie. Je to konina, protože je to zase daleko od města. Je to neuvěřitelně daleko od města. My mu tam musíme dávat naši civilizační vodu, plyn, všechno. Když onemocní ten kolega v tom zahrabaném domečku, což ho onemocní samozřejmě, tak si zavolá telefon a přijede naše sanitka z naší civilizace, aby ho dostala do našich docela dobrých nemocnic. Máme docela dobrý nemocnice, že jo?
a máme úžasný sanitární systém na porovnání třeba s Itálií a Řecku, když tam byli nemohli. No a ten kolega je zelený ve svém domečku, což je korektní. On má fakt nulovou energetickou spotřebu, věřím, ale za jakou cenu? Nebo Švýcaři objevili vrtání pod zem, ne? Jako vermepumpe, čerpadlo, a teď to vrtá každý z těch domečků, takže už jim to zmrzla půda pod tím, ne? Pod těma domečkama. Takže teď musí každý druhý vypínat každý druhý den. Chápete to? Teď říkám to možná formou humornou, ale jde o to, my teď nevíme, tápeme. Nebojte, nechám Grétu na... Chci o něčem jiným bavit. Každý z nás, co tu sedíme, se nás to dotýká. Barvy. Byla krásná výstava, já jsem si z ní na neštěstí zanechal jenom jednu periodu, to je rekonstrukce barev, který patrně měli lidi už před 30 tisíci lety. Jsou to ty pokusy z těch různých lekáv, z těch jeskyň, kde se to seškrábalo. Byly to patrně nějaký, já nevím, jak se to řekne, ty erdn, prostě ty věci ze země, všechny různé prášky, co se vytvářely, úplně krásná paleta. Potom se, to ještě můžeme říct, to asi bylo lokálně vázaný. Potom přišla už třeba perioda, když přeskočím zase pár tisíc let, kde jsme barvy začali vyrábět ještě furt z přírodních věcí, z těch polodrahokamů. Jsme drtili jsme skalici, všechno možné, dostali jsme barvy, které do té doby nebyly možné. A tam už jsme udělali první krok, nechci říct špatným směrem, protože jsme lidi, to byl náš krok, ale už je to první krok, a my jsme ho potom jen rozvinuli. Už jenom to, že budu dovážet polodrahokamy z Indie nebo z Číny, bych dneska řekl, a kdo počítá tu šedivou energii? Kdo ji počítá? Jenom, že ta společnost to dělala v malým to dělala. Pár lidí si mohlo tu modrou, nebo když se podíváte na ty překrásné obrazy gotické Madony, tak je tam zelená, je tam modrá, sytý barvy. Jenom pár lidí se dostalo, měl genus do té schopnosti mít takové barvy. Potom se to furt čím dál tím víc jsme začali dovážet z Kuby, z Brazílie, úplně překrásné barvy. Evropa, úplně dá se to na těch obrazech, myslím, že jsem někde viděl doktorskou práci, která se snaží ukazovat, jak vlastně rozvoj rozvoj trhu přiváží nové prvky a barevnost se zesiluje. Chemická změna je až na konci 19. století. Jsou to první americké firmy, které zavedou úplně novou možnost dělat omítku. Do té doby jsme měli vápno, měli jsme takzvaný zumfkalk, asi někteří z vás to asi dělali na chatách. Když do toho dáte jenom trošku engobe nějakého barevného prášku, tak se stane, že vám to vápno se zcucne. Nebo když ho natíráte, prostě ho nemůžete nikdy pořádně roztírat. A navíc musíte dát trošku míň. A ty barvy jsou, asi bych řekl vulgárně, vyblitky. Ne? Bude to trošku do zelena, trošku do žluta, béžova. A to tak je všechno. Asi taková ta barva, co je teďka tady jakoby na straně, to jsou zase nějaké pokusy ukázat, jak asi ty barvy by měly být, kdyby jsme vycházeli z těch věcí, ve kterých není žádný prvek chemie. Ergo, teď nebudu Grétu, no vezmu Grétu, než vezmu Greenpeace. Jak je možný, že Greenpeace vjedou na moře a natřou tu loď tou zelenou barvou? Protože přírodníma vy nikdy nedostanete takovou sytost, nikdy to není možný. Nemluví o tom, že patrně v tom bude i ochrana proti korozi a všechno. Ale vědou a nikdo ani nemrkne, protože to ještě nevíme. Jsou lidi, jako jsme my. Greta taky jede. Vezme si tu strašně drahou loď za 5,5 milionu. Jejíž vývojové kostn, kolik to stálo, bude přes 100 tisíc. Ne, teď to číslo mám. Prostě číslo jsem ztratil.
ta loď stála strašný peníze, aby byla ekologická, aby tam byl nějaký suchý záchod a všechno možný, a aby mohla jet bez spotřeby fosilních produktů, má v tom úžasný přístroje. Ty přístroje jsou výsledkem ohromného komplexního industriálního technologického vývoje. Vůbec by se nedostali do té Ameriky. Ale já jsem chtěl mluvit o té černé barvě. Černá barva je nejdražší, co existuje. Její neoprénové šaty jsou... Může říkat, co chce, ale ona to neví, že? Ona to neví. Nechtěla letět, nechtěla jít velkou za oceánskou lodí, tak si musela vzít z bezpečnostních důvodů neoprénový oblek a ten oblek je prasárna. To má být to nejčernější, co existuje. To víte, my jsme vynalezli černou čern, která spotřebuje skoro 90, blablabla, já nevím, kolik procent prostě zmizí. A teď já říkám něco jiného. My se asi nemůžeme vrátit k těm, my asi pochybuji, že se budeme vracet ke způsobu, jak se žilo někdy. Já si na neštěstí myslím, že asi budeme, že to bude kompromis, to potom ukážu přes Švýcarsko, ale jedna část bude furt technologický rozvoj. Promiňte mi, možná, že jsem vás některý zklamal. Já si myslím, že nemyslím si, že Musk je něco užitečného, nemyslím si, že lítat na Mars je něco užitečného a přesto si myslím, že patrně, že to je jeden způsob, že když se ženou dopředu, že pro nás odpadnou k tomu přeci jenom nějaký nový poznatky, že existuje něco jako elementární technologie, kterou budeme muset potřebovat a nevidím jinou cestu, než žít i cestou rozvoje. No, zase u žlutejch, teď budu lakovat zase svoji druhou rodinu. Je zajímavý, že ve stejné době existoval už v té ezoterické době takzvaný hnutí, Švýcaři tomu říkali Lebensreform, a ta se skládala z prvků, proti kterým patrně dneska už nic nemáme. Myslím, že je docela chápeme. Měli 5 bodů. Ten první bod byla ekologické zemědělství. Protože to byly většinou antropozofové, tak dneska můžete na trhu kupovat produkty Demeter. To znamená šťastná kráva. Ta kráva má rohy. Teď se dívejte, proč říkám rohy. Protože většina krav nemá rohy. Protože se zranějí. Když je necháte volně, tak se jim ty rohy uřezávají. My jsme teďka hlasovali v Curychu o tom, jestli krávy smějí mít rohy. A smějí mít rohy. Jenomže potom se zraňují navzájem. Takže buď je necháte volně běžet, a oni se trošku potrhají sem o tamo, ty krávy. Ale jsou prej šťastný, přesto. Ale ta ekologická agrikultura, to myslí všechno, to se myslí, co děláte s kompostem, kolik dostávají vody, jak ty zvířata se a tak dále. Konec konců ta kráva stejně jde na porážku, ne? My víme, že když je konec léta a krávy se vracejí, Alpencuk se vracejí zpátky z Alp, dostanou kytičky, dostanou překrásný kroje ty krávy, teď je ty mladí honci je naženou do vesnic, každý má svoje jméno, mají svůj vlastní zvonec, no a druhý den už jsou na jatkách. To je Švýcarsko, jestli to pochopíte toho farmáře. Starat se o to zvíře úplně až do konce, dát mu možnosti, jako skoro v jiných částech Evropy nemáte, a potom přece jenom jde na porážku. To je farmář, ten počítá, má v tom v sobě, musíme vždycky, aby jsme si je neidealizovali, totální brutalitu, ne? Zcela jasný. Druhá věc byla vegetarianismus v té době vzniknul. Vy budete patrně znát Birchemüsli, ty různé kombinace, to znamená, já to zase přežím, aby to bylo trošku vtipné, to znamená, musíme zase začít prdět. Já vám to jasný. Syrová zelenina a tedy. Takže jíte Birchemüsli, tak budete prdět.
Ale bylo to zajímavé, protože najednou přišli, začali sbírat i to ovoce, co začalo padat na zem, začali zpracovávat ovoce a tak dále. Celá ta rozvoj v domácnosti, být autarkní, začít si vařit, pěstovat věci, jsou to ty Schrebergärtny, ty malé zahrádky a tak dále. Třetí bod, logicky, nebo pro vás možná nelogicky, je nekouřit a nepít. To k tomu patřilo. Byla to určitá výchovnost, to znamená, ještě do dneška najdete někde, už jich trošku vymizelo, je takový Blaues Kreuz, to není Das Rote Kreuz, to je Blaues Kreuz, a tam byly výchovné programy, aby dělníci přestali pít ten pastis. Ne? My víme, že velká část proletariátu, možná už jsem zase řekl, prostě upadala na konci 19. století, Francouzi, Belgičan a Švýcaři taky, prostě úděsně ty strašně příšerný ten pastis v té velké koncentrovanosti. Znamená žít jakoby reformně, znamenalo se toho všeho zdát, nekouřit, protože zase ještě já jsem, když jsem pracoval na poště, tak každý pošťák měl celý den tady viržínko, ne takový to vycucaný viržínko, takový to... A vždycky si do toho cucli, už to prostě, a ty věžínka byly takový jako točený. A furt, nebo měli doutníky permanentně v puse. Měli tady úplně takový jakový žlutý, takový, znamená nekouřit, k tomu patřilo. Čtvrtý, to už je, to už chápeme, já to přeskočím, nový šaty, volný šaty, který to tělo žena už vůbec, většinou měli pod těma sukněma, už nic neměli. Znamená všechny ty hrůzostrašný viktoriánský staženiny, lehký látky, začaly se vyrábět úplně odlehčený látky, jinak pletený. Tady zase anglický průmysl z vykořisťovatele z Indie táhli sem samozřejmě úplně nový látky, které byly jiný než ty lněný. Ty lněný byly vždycky strašně úzce spojený. Takže ošatit se jinak. Patrně šlo taky o to se od těch maloměšťáků se odcizit. No a poslední, pana Birchera už jsem zmínil, potom, já nevím, jak se jmenuje ten pán, co chtěl, aby jsme chodili v zelí, jak dupato zelí, prostě ty všechny budete znát, teď už není potřeba, znamená, máte ve Švýcarsku najednou na přelom století spousty klinik proti tuberkulóze, není náhoda, že Franz Kafka se snažil taky, takže tam byla třeba ta teorie, strašně zajímavý, já touhle rychlostí se nikam nedostanu, to je hrůza, ale prostě... se vyváželi nemocní s tuberkulózou na slunce. Dneska víme, že se ten tuberkul strašně rychle rozvíjí, ale byli hnědí, byli hezký a cítili se dobře. Takže se vytvářeli, Moderna to potom převzala, Terrassenhäuser, to osvětlený moderny je vlastně, bych vedl zpátky na tyhle první kliniky ve Švýcarsku. Druhá část, která je strašně důležitá, že to vidím v tom Švýcarsku komplexně, je za prvé elektrická energie, můžete říct, no jo, to je prostě, to mají zadarmo, ale oni doopravdy cílevědomě od první světové války až do 60. let, dneska už ta výstavba jako skončila, vybudovali tolik elektrických elektráren, že mají 56% elektřiny vyrábějí přes vodu. Rakušané taky. To je taky ten důvod, proč Rakušáci nechápou, proč my máme atomové elektrárny. Protože mají tu možnost to takhle vyrábět. K tomu patřilo celá elektrifikace železnice a všechny tyhle, ta výstavba všech věcí na principu, kterým umožňovala ta elektrická energie. A ta druhá část byl od jak živa protikapitalistická tendence u většiny sociálních zařízení. Že to nebyly sestřičky nebo jak Mönche nebo Klosterfrauen z klášteru. To byla charitable society, dneska bychom asi řekli nezisková organizace, znamená, jsou takzvaný Volksküchen, lidové kuchyně, kde vlastně dámy z lepších vrstev vařej zadarmo pro dělnickou třídu, pro tehdy dělnickou třídu, nebo velká část v nemocnicích do dneška je v těch menších kantonech ještě na principu dobrovolnosti, že berete jenom část, 100% mzdy neberete, berete jenom část a druhou děláte vlastně jako in a goodwill. No,
Důležitý je, že ještě než se vůbec dostanu k té kooperativám, ve Švýcarsku je spousta forem, které existovaly i u nás. Možná, že ve feudální společnosti trošku méně, ale určitě to existovalo v Anglii, existovalo to v jiných částech Alp. Jsou takzvaný fraternity, že řemeslníci se solidarizují v té své chudobě, že dohromady si kupovali nářadí, nebo že společně svážili dřevo, měli společný les, kde každému patřila část, ale dávali dohromady tu pomoc, že svážili dřevo. Nebo fraternita, anebo korporace, to jsou slova, všechno je to trošku stejný, nebo když se krávy ženou nahoru na Alpy, tak se můžou jít jenom 3-4 mladí můžou jít a jdou všechny krávy společně. Není to družstvo a není to určitě kolchos. Je to prostě společně jdou nahoru, ušetří se energie a někdo se o ty krávy potom celý léto nahoře stará. A tedy spravovali společně všechny vody, když něco se stalo s vodou. To je jasný. Protože neměli aristokracii. Tady nebyl žádný pán. Tady nebyl. Tady když, to je trošku ideologický, oni říkají, že dřív byli pospolitost. Tady to, je, to byla taková konference, kam jsem šel, jsem chtěl slyšet, oni najednou takový ty alternativní začali říkat, že oni dřív měli takzvanou almende. To znamená něco, co nám patří každému individuálně a o co se ale staráme společně. Jednou ty, jednou ten, po druhý ten. To znamená ještě před kapitalismem a ještě než přišla protikapitalistický ochranný systém takzvaných kooperativ, už měli formy, jak se bránit a jak si pomáhat. K tomu patří samozřejmě, to je jasný, i celý chápání demokracie, že žádná reprezentativní demokracie. My se sejdeme a my se dohodneme. A budeme tam stát tak dlouho, až se dohodneme. A když prší, tak se dohodneme. Ale do dneška je 63% trhu ovoce, zelenina, maso, je na principu kolektiv. To jsou ty největší dvě družstva. Patrně znáte Coop, protože u nás byl ve stejné době podobná zařízení a Migro je prostě daleko větší. Ale platí to i pro ty francouzské části, že svážíme všichni svoje ovoce a dohromady si koupíme tu mašinu, aby jsme jako ta moštárna, ne? Tu si zaplatíme ze společných peněz. Takže já si myslím, že pro zelenou dimenzi a chápání celistvosti Švýcaři mají i společenský zařízení, který jim říká, že zelenost není jenom vypočítat koeficient zdi, ale že to je i forma, jak spolu budeme zacházet. Nebudu všechno vysvětlovat, ale my v poslední době nacházíme na trhu spousty různých label, které jsou, musím přiznat, více či méně všechny stejné. Už dávno nemluvíme o tom, že jenom zateplujeme fasádu. Už dávno nemluvíme o tom, že budeme, jak je to tady, že budeme prostě kontrolovat vaše kotlíky, či jak to spalujete. To je peanuts. To bylo před 20 lety. My už každá z těch label, jestli je to americký, nebo anglický, nebo švýcarský, tohle jsou dvě švýcarský a tak dále, my už dávno víme, že musíme tu celistvost spočítat. To je důležitý. A zase v tom dobře, ta label, třeba ten lead, to vytvářejí v těch jiných zemích, nebo u Německa elity, ministerstva. A ve Švýcarsku se musí říct, je zase něco, co si pár inženýrů jakoby vymyslelo a musí tou přímou demokracií těm ostatním to slíbit, musí dělat demokratickou participaci, máte 23 kantonů, než to projde, trvá to 15 let a tedy potom to, dobře, ministerstvo tomu dá jako tu písomnou formu a dají tomu nakonec nějakou velkou certifikační firmu. Znamená, je to zase jiný rozdíl, proč i ekologický principy musí být přijaty dobrovolně. Nesmí to být Praha, nesmí to být ministerstvo a nesmí to být jeden konkrétní politik. Jinak je to úzce s ním vázaný. Po Babišovi přijde jiný. Nesmí být s těma lidma svázaný. Musí to být naše rozhodnutí. My si ty labely, tyhle věci vytvoříme.
A proto je to mnohotvárný, je to trošku, je to pastiš, je to slepený, není to vždycky krásný koncept, může to mít rozpory v sobě, takový jsme, ale nesmí to být ze zhora dolů. Musí věci jít ze spoda nahoru. Nebudu vás, už asi máte hrůzu teďka ze mě, prostě mám zakázku, ty banky, vyhrajete soutěž, Helvetia, velká pojišťovka, a ta nám řekne, my chceme label platin. A my chceme ten label. Já jsem vůbec nevěděl, co to je. Prostě soutěž jsem vyhrál a teď jsem to otevřel a tohle, nebudu to rozbírat do detailu. Prostě Environment, Economy, Society. Těch kategorií bude rok od roku víc. Budou tu všechny, co znáte, ty plyny, všechno. To, ne? Radon, všechno to by bylo. O to mi nejde. Jde o to, že je v tom zabudovaný antikapitalismus, který říká, my začneme počítat každou věc od jeho začátku. Kolik to stojí to sklo vyrobit? Kolik to stojí to sklo dostat tam? Jak ta fabrika funguje? To ještě byste porozuměli. Jak se recykluje? To byste porozuměli. Ale tady už jsou pro stavbu, už musíme počítat. Od koho je to? Je to čínský produkt? Co z toho máme? Co z toho máme z toho čínského produktu? Je to levný. A ta levnost není to jediný. Takže my už tu máme, v té společnosti máme už, počkej, kde já to mám? Já jsem to moc trošku. Tady máme regionále Wertschöpfung. Co to přinese našim dělníkům? Kolik to stálo, že jsme si zničili svoji textilní industrii? Je v tom zabudovaný antikapitalismus. Já upozorňuji, že to znamená, že my si globální svět z hlediska zelenosti nemůžeme už dovolit. Aspoň tohle je to, co tady tvrdím. Když to půjde konsekventně takhle dál, my počítáme u každé stavby, už to nezvládáme jako architekti, máme na to firmy, které nám to počítají, tady jsou moje známky, ještě furt nemám platin, protože platí i ta stavba. Leží tam nějaký kov, ležej tam odpadky, co dělá ta firma s tím balením na té stavbě? Vždycky to zašmudlají tady někde, hoděj to do kontejneru. Nebo jak spotřebujou na stavbě vodu, kam ta voda jde, jak se čistí. Teď si uvědomíte, že ten produkt, už to není jenom vzduch, to ještě už víme všichni. Teď to bude všechno, co to je s tím spojený. No, to je všechno, co jsem jako... Začal jsem, protože jsem se trošku zděsil, začal jsem na konci své kariéry jako profesor dělat první experimenty, ještě moc to daleko ne, protože vy znáte solární panely. Pro vás je ekologie patrně úplně úděsný solární panel na střeše. Učte se. Na trhu už jsou úplně nový materiály. Dokonce teďka už 2 roky máme textilní ekologický markízy, na kterých je to natištěné, můžeme z toho dělat rolety, můžeme z toho dělat pohyblivý, jak jsem říkal, fenster, to je úplně jedno. Prostě jsou tisíce materiálů, už to může být součást fasády, jsou to překrásný skleněný elementy, trošku je to v momentě ještě dražší, samozřejmě, proto je ten solární panel to nejlevnější, ale je to na nás, na architektkách a architektech, aby jsme se to naučili. My musíme jít dopředu jako mašina, protože o co nám jde? Vaší krásu, v náš prostor. My musíme to s tou ekologií tak udělat, že budeme zase lokomotiva vývoje. Jako jsme to jednou mohli udělat s betonem a tak dále. Prosím, ty mladší, musíte se na to podívat a musíte se s tím začít. To jsou první takové jakoby experimenty. Celý staletí lidi akceptovali chudobu jako boží znamení. Žebrota před kostelem byla pro lidi i velká pomoc. Já jsem zdravej, já nejsem kripl, já nejsem malomocnej. Lidi neschovávali ty postižený. Byla to součást toho celistvího systému, kde prostě lidi jakoby dokonce dlouho akceptovali tu hrůzostrašnost života jako ochranný systém. Je to teprve až 18. 19. století, který začne v těchto věcech vidět jakoby neštěstí.
v židovském štetl, ty první v manufakturách, kde ta postel se používala třikrát za den, takzvaný šlafkinger, kde chodili dělníci, se vyměňovali v těch šichtách, nebo ta čtvrtá třída pro všechny lidi, když odjížděli do Ameriky, ale život chudoby byl dlouhodobý a je to teprve taková ta filantropická, revoluční, no a možná i sociálně demokratická státní vize, která řekne, takhle dál už ne a musíme zasahovat proti kapitalismu a proti modernímu vývoji. Současně upozorňuji, že samozřejmě existovaly, ještě všechny tyhle věci jsou vám známý, Pickwick's World, Salvation Army, etc. Tohle jsou úplně úžasné věci. Tady první prefabrikovaný baráky na okraji měst, protože jinak to město, tohle už je jako restaurovaný, jinak ty města 19. století pro ty nejchudší vypadaly takhle. To znamená, na hlavní ulici ty bohatší, potom ty chudší, no a ty tady úplně to nejchudší, třeba v Berlíně to ještě najdete, ne? Nebo u nás je to možná trošku, možná se to jenom dvě řady, v Berlíně to bylo až po 7 řad. Zásah byl, že určitý společnosti začaly zasahovat, vy budete znát asi domov pro ledige, pro, jak se tomu říkalo? Ženské domovy, ano, promiňte. Dneska už je to, myslím, privatizovaný. V Chicagu to byly všechny tyhle společnosti, které, jo? Když jsem přiletěl do Chicaga, tak jsem dostal pokoj tady, stál $13. A to byly muži, ženy, patro. A výtahy byly ženy, muži. A místnost, byl to čtvercovej, a ten měl vepředu takovej atriovej, a tam ty pokoje do té díry stál $2. Já jsem si mohl dovolit ten pokoj na rohu asi týden, a potom jsem bydlel v té díře dovnitř. Bylo 1977, jsem byl 9 let, teprve 8 let jsem byl v cizině, potom jsem poznal kapitalismus v této neuvěřitelné formě. Jsem chtěl naletnout zpátky, nebo k tatínkově mamince do St. Gallenu, kde bylo všechno čistý, všechno bylo z umělý hmoty, koberce byly úděsný, to byly 60, taková ta móda, takový ten koberec velký a v tom byly už breberky a všechno tam byly zbytky. A přesto to byla pomoc. Protože v tom mohli přespat veteráni z vietnamské armády. Ty měli $20 nebo mezi 13 a $20 na den. Ty kluci se vrátili z války a dostali a žili. Tam byli sami veteráni. Zraněný. Znamená, tyhle instituce jsou naprosto nutné v případě, kde ten kapitalismus to nezvládá. A já si myslím, že nejenom samostatní samoživitelky, nejenom černochy, nejenom žít. Je spousta minorit, který nemůžou bez pomoci prostě se dostat dál. A proto musí společnost zasahovat. No, můžeme jít až křesťanská pomoc. Nebyla vždycky jenom sociálně demokratická. Tam, kde je křesťanství silný, Itálie, Bavorsko, Slovensko, máme vždycky instituce katolické církve, která staví třeba takzvaný Kolpinghäuser, to jsou domy pro řemeslnou mládež a tak dále. A to ale dělnický třídě nestačilo. Na některých částech Evropy nechtěli tuhle filantropii, nechtěli tu pomoc. Chtěli říct, já pracuju, platím daně, já chci svůj palác. Sociální demokracie daleko ještě před stalinismem řekla, dělníci dostanou od nás paláce. Není to stalinistická architektura jako první. Je to architektura 20. let, která řekne, dělníci jsou třída budoucnosti a jim patří taky výdobytky architektury. A proto budeme my ve Vídni stavět paláce pro lidi. V nich budou malinký bytečky, ale je to palác, krásný zahrady. Nebo to je obraz sociální demokracie ve Vídni. Ale současně máme i Kodaň, plná, myslím, že
většina z vás v Kodani jste viděli tyhle ohromný krásný dvory. To znamená, je to stát, jsou to státem vybraní architekti, je to ze zhora trošku. To znamená, když se na to podíváte švýcarskýma očima, tak ty kliky jsou víc zničený. Omítka je víc. Prostě se lidi o to tak přesně nestarají. Ale musí se říct, že Das Rote Wien, Das Rote Stockholm prostě byla na podkladu sociálně demokratické představě o reformě kapitalismu vytvořena instituce sociálního bydlení. Ty nejkrásnější příklady jsou v Holandsku. To jsou úplně překrásné věci. Když projdete přímo v centru Amsterdamu, najdete ty nejkrásnější. To je Michael de Klerk. Úplně fantastická věc. Závorka. Pod vlivem paní Thatcherové a pana Reagana, který ovlivnili našeho pana Klause, všechno prodali. Všechny byty prodali. Daleko před váma. Ještě tady byl režim. V 80. letech Rotterdam, Amsterdam měli dojem, jako v Chile, už jsme dál, už teď už nepotřebujeme tyhle sociální instituce a teď to prodáme. A udělali to stejné, co udělala Česká republika. Za ty peníze si postavili třeba lepší silnice, lepší tramvaje, lepší nemocnice. Prostě to prožrali konzumačně, ne? A ta generace, co privatizovala, je třeba politicky volila. Tak, jak jste někteří z vás nebo vaše rodiče volili ODS. Byli jste spokojení. Řešila se krize 1992? Ano. Ale pro vás ty mladší ne. Protože nemáte už nic. Vy jste zprivatizovali všechny družstva. Holanďani taky. Tak se nemusíte cítit úplně sami. Nejste v tom světě sami. Jsem byl v Rotterdamu. Rodiny s dětma. Mladí, co chtějí zakládat rodinu, nemůžou ve středu Rotterdamu, přestože oni všechny ty sídliště vidějí, a nejsou to moc velký byty, si je nemůžou dovolit, protože jsou zprivatizovaný tou generací, která v té době žila. To není liberální princip. To není liberální princip. Proč by ta generace v tom roce, co byla, měla mít větší právo, než ta generace, co přijde za 10 let? Je v tom chyba v základním demokratickém uvažování. A ty mladí nebudou takovejhle systém akceptovat. Holanďani mladí to neakceptujou, vyžadujou teď od státu jasně státní dirigismus. A vy jste už taky trošku nabíháte, ne? Trošku. Ale u vás jsou většinou levicoví pravičáci, vy vždycky jste trošku doleva, trošku doprava, vy přesně nevíte, jak se solidarizovat, ale... Dobře, to už je jiný problém. Ty zase vás nebudu tady urážet. Tak. V Anglii je to trošku takový mix, že část budovy mohla být státem, welfare, a část byla na principu nějaký filantropie. Anglie je vždycky trošku víc mixnutá, komplexnější. Tam jsou všechny systémy trošku dohromady. To je třeba kolektivní budova, když jedete do těch Garden Cities, tak takový tam, kde vystoupíte vždycky v té železnici, bude škola, nákupní středisko, sanitární jednotka. To znáte všechno z těch sídlišť, to se stavilo. Ale to už Angličani měli v okolo 1900, už tohle dělali. Francie, Amerika je víc na principu filantropie, tady vám ukazuju, druhá generace Rothschildů založila jednu z největších nadací, která do dneška vlastní nejvíc sociálního bydlení v Paříži. Okolo celé Paříže byly zdi, ty se zbořily, dneska to je velký bulvár, kterýmu se říká Boulevard de Maréchaux, maršálové francouzské revoluce, a každý se jmenuje po něm. A všude tam najdete tohle sociální bydlení, je výrazem té architektury své doby. Francouzi tomu říkají Le Brique, protože v té době byla velká moda holandské architektury a návrat k určitým francouzským, normandským architekturám, takže jsou většinou v červený nebo žluto-béžový takový cihlový zástavbě. Ale jsou to dneska strašně žádaný byty.
Fondacio má jednu výhodu a nevýhodu. Vy jste v té fondacio, jste nikdo. Ne? U toho státu můžete říct, já jsem platící daňovej, já si dupnu v té Vídni, půjdu na úřad a prosadím si, že chci nějaký byt. Tady musíte žádat. Tady jste vždycky žadatel. U filantropu jste vždycky žadatel. A vždycky je tam určitá forma paternalismu. Mais oui, monsieur, oui, des enfants, máte dvě děti, chudáčku, tak jste na listině. Je v tom vždycky trošku takový to piti, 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 švýcarsky, ne? Jako... A že jsme to podělali, vám nebudu říkat, to je Německo. Němci mají Sage und Schreibe už jenom tolik tady, podívejte se. A to ostatní je všechno už privatizované. Prodali veškerý východoněmecký sídliště. Všechno je pryč. Všechno je pryč. Vy si myslíte, že ta radikalizace, co teďka je, je čirá náhoda? Vy si myslíte, že můžete takhle neoliberálně jednat a nedostanete přes papulu jednoho dne? A že to půjde doprava? Taky to může jít, třeba to můžete ještě jít. Prostě Německo všechno prodali. A tohle, promiňte, zase budu mluvit prostě, pardon. Tak to už považuji za největší prasárnu. To je gentrifikace města. Že si někdo může v bývalém sociálním bydlení to pronajímat a vydělávat si peníze, to snad může být jenom optika nás, co takhle z toho profitujeme. Ne? To přece, jako kam to vede, myslím, že sledujete Prahu, sledujete Berlín, sledujete Vídeň a už víte, a jaká bude odpověď na to? Státní dirigismus. Vám říkám, bude to úplný opak. Oni to prostě, začne se víc regulovat, protože jsme to naprosto přehnali v té představě enrichi se vous, obohaťte se, obohaťte se. A co bude po nás? Ty teprve studujou. Dostanete někdo z vás hypotéku, když já mám 22? He? Nedostanete. Co? Ano, podle toho, kolik viděl. Ano. Bude to zase sociální dělení, ano. Ježíš Maria. Ve Švýcarsku máme trošku... Musíme se trošku vrátit zpátky, že tam ten kapitalismus od začátku trošku běžel jinak. On už běžel už ve 14. století, když sedláci prodávali svého druhého syna do služby. Ne, bratr. Bratr prodal svého bratra do služby, aby si šel vydělávat u papeže nebo prostě savojského knížete a tak dále. Tak tam byla strašně divná věc, že oni se vždycky po bitvě vraceli domů, protože byli žně. A oni měli strašnou touhu. To byly jejich malinký staveníčka. Říkají tomu Švýcaři Heimatli, domovina. Měli svoji domovinu, byli takovýhle. Až do přelomu století byli Švýcaři takovýhle. Zapomeňte na banky, zapomeňte, co jste teďka viděli. Švýcaři byli tohle. Hnůj, dřina a vždycky tam byl nejstarší bratr, nebo a ty všechno ostatní byly děvečky. Tu sestru, co nemohli prodat, co jí nemohli, která si nenašla nikoho, ta byla u svého bratra jako a dřela jako ta kráva. Chápete? Bebej. Ale bylo to jejich. To znamená, když už kapitalisti začali dělat tu v první industrii, tak většinou to začínala industrie doma. To znamená, ty první švýcarské industrie jsou míchanina mezi farmářstvím a industrií. To znamená, celá textilní industrie vznikala v těch malých domečkách, tam si lidi půjčili peníze na ten, já nevím, jak se tomu říká, tomu přístroj, a začali pléct. Stejně tak začala, není náhodou, že si vzali tu industrii, která se dá dělat v malým, v nějakém údolí. Nikdy nechtěli jít kilometry. Nebyli to Irové, nebyli to Němci, nebyli to Češi, co šli stovky kilometrů do velkého města, protože tam nic nebylo. Industrie se ve Švýcarsku rozvíjí
decentralizované v malém měřítku. Ale byl to hard work. Věřte mi, že když čtete vzpomínky starých Švýcarů, tak je to hrůza, protože tam to nemůžou dát na nějakého pána. Vy vždycky jste měli, nebo teď budu mluvit, my jsme vždycky měli možnost to nějakého pána svést. To byl Habsburg, nebo to byl Němec. Oni jsou to oni. Oni nemají kam utéct. Oni museli, to museli potom vyřešit. Ty první švýcarský filmy jsou vždycky dva bratři, který se rvou o ten malej žvanec, co jim zbyde. A jeden z nich odejde z toho dvora, protože byl zákaz dělení dvoru. Ne? Tak ten jeden musel určitě odejít, když už nechtěl být pohůnek u svého bratra. Takže od začátku v té celé věci je, já bych řekl, nemají nic, tam v té zemi nic není. Tam nic není, tam není kov. To, že bude jednou voda, to ještě v té době neviděli. Nic nemají. Oni se museli naučit to malinkým obrábět a vždycky chtěli zpátky k té svý půdě. Ještě před 20 lety mohl každý Švýcar, ne, 50% Švýcarů mohlo říct, že mají někoho z příbuzných je sedlákem. Má někdo z vás, má někdo příbuzný slovo? Farmáře? Jeden. Bravo. Ve Švýcarsku by, to teď nevím, kolik by bylo, ale prostě to znamená zabít prase, zabít slepici, to není film od svěráka. To je fakt, co znají, prostě to zažili. Nebo ty městský lidi posílali svoje děti vždycky k bratrovi, k strýci a tak dále, na tu vesnici. Ten smrad ve Švýcarsku, ta močůvka každý rok, to snad teďka jenom ty anglický techno, a Němci si stěžují, že to ve Švýcarsku smrdí podle močůvky, protože oni si vždycky vyjedou vždycky na ty pole, anebo že ty krávy dělají moc hlasitost. Pro ty Švýcary je to normální, že prostě je město a na okraji města je kráva. A ta prostě má ten zvon a prostě v neděli, a ještě potom k tomu přijdou ty kostelní, tak je to plná hrůza, tam jste prostě jako vázaný na tu každodennost toho vesnického. A já si myslím, že, proč to říkám? Protože strašně rozumějí stavění. Oni nikdy se nedostali do toho být ty chudí proletáři. Oni se nikdy nedostali do té proletářské ubohosti, do toho plebejství. Vždycky zůstali, i když byli chudí, měli znalost. Dřevo, kámen, mouka, pečivo, voda, oheň. To myslím, že je podstata. To znamená, až se jednoho dne přijdou kooperativy, tak zapomeňte na to, že to jsou kooperativy pro chudí. Oni chudí do těch kooperativ nebrali. Když někdo neměl práci, tak se nedostal do kooperativy. Když někdo byl, promiňte, žid, tak se asi nedostal do kooperativy. Když někdo byl německý herec, co utíkal v 30. letech před Hitlerem, tak mu nevěří. Prostě ne všechny lidi se dostanou tehdy do kooperativy. Takže začátek kooperativ je zase jak s tou krávou a s tím rolníkem docela brutální záležitost. Musí to být, za prvé, to bylo státně definované, veřejně prospěšná věc, to znamená družstvo není. Když vy se dáte dohromady, abyste si postavili všichni svoje byty a na konci to privatizujete, tak tomu neříkejte družstvo. Řekně tomu jinak, ve Švýcarsku je to zakázané, to není družstvo. Ne? Smyslem toho není, abyste se obohatili. Nebo dělejte si to, ale potom od státu nevyžadujte, aby vám prodal levněji pozemek. Nebo vám snížil trošku daně. Nebo aby vám pomohl, udělal za váš garanci u nějaké banky. Družstvo je družstvo. Družstva nejsou všude ve Švýcarsku, je jich jenom pár, jsou velké části, kde žádný nejsou. Nejvíc je bude v těch velkých městech. A zase máme to číslo. Bavíme se vlastně jenom o 5%, když to vezmeme na celý Švýcarsko. Ale když jsme v Curychu, tak je to 27%. Znamená, musíme si dávat pozor. Ne všude jsou družstva ve Švýcarsku. To je to, co říkám. Ne všechno, co říkám, je pro každou část Švýcarska stejná. Ježiš, tak. Tohle už přeskočím.
Tady Curych je teďka z 220 tisíc bytů, z toho jenom 25% je affordable. A z těch 25 jsou družstva, 75% a město, to znamená nedružstevní zástavba, co město dělá, je 25%. Někdo z vás se mě minule ptal, tak já jsem to teďka jako ty čísla tam. Družstvo je neziskový. Má dividendu, která se dřív, dneska už je to trošku volnější, někde mezi 4 a 6%. Nepůjdu do detail, nebojte se, já jenom jsem z rodiny ekonoma, tak koho by to zajímalo, tak my platíme hypotéku, ne? Musíme zaplatit hypotéku, anebo jsme si půjčili, dostali jsme od města pozemek. Za to musíme platit. To musíme splatit. Ta činže bude určitě, musí to dát zpátky. Potom máme takzvaný operační nebenkost, máme amortizaci, údržbu, dáváme něco na obnovu a dáme něco na management. A to všechno dohromady se vypočte a tolik musí to družstvo od vás dostat, co se týče činže. Družstvo nesmí být ztrátový. Jak může teda družstvo to pro vás udělat výhodnějc? No třeba, že si pronajme pozemek, ne? Nebo že město za vás, za družstvo převezme u banky garanci, ne? Že budete splácet tu hypotéku. A tak dále. Nebo že město u vaší kooperativy si koupí pár vašich, jak se mu říká, podílů. A teda. Město vám prodá taky pozemek, subsida, je trošku levnějc. Ty buržoázní strany budou říkat, a proč by vy jste měli mít levnější, když my to musíme kupovat za tržní cenu? Tady je ta politika, tady jsou ty konstantní hádky a budou u vás taky. Sotva začnete ty byty dělat, tak budou permanentní hádky. A každý pozemek se o něm mluví, jestli je to smysluplný to dělat. Zase dělají družstva něco, co je docela velmi zajímavý, dělají. Vždycky, když stavějí ty sídliště, máte tam spousty zajímavých věcí, je tam určitě malý obchod, budou tam komunitní aktivity. Dřív dělali revoluci, chodili na 1. máje, lampionový průvody, dneska už samozřejmě jsou to lidi, jako jste vy a my, takže to potím se, že třeba někam spolu cestujou, podporujou umění, dřív měli knihovnu, že vzdělávali ty dělníky. A to vzdělávání bylo tak, že chodil i k vám domů a kontroloval, jestli se myjete. To byly staré družstva. Že sázíte ty stejné kytičky, jak se dohodli. Většinou to byly růžový, červený karafiáty. Dneska už je to volnější. Ale nejděte do družstva. To je společné bydlení. Tam nejste anonymní. Já tam nemám co dělat. Dobře, i finančně už tam nemám co dělat. Ale jako, já tam nemám co. To není, že přijdete večer a jdete si pěkně, zavřete si a je, ne, tam je sobota a vy budete participovat na nějakých akcích. Tam budou letáky, vy něco budete podepisovat, budete dělat společné akce. Ty družstva začínaly samozřejmě na přelomu století na konceptu zahradních měst, takže ty první jsou úplně klasický řadový domy, to byla trošku kopie Anglie. Začaly se potom trošku rozšiřovat až po ty ohromné dvory, který jsou bezprostředně třeba v Curychu nádraží, úplně gigantický Pullinghof, je úplně neuvěřitelný, to už je skoro park. To byly ty velký dvorový zástav, myslím, že v Praze to je taky trošku na Kulaťáku, myslím, že dole v Holešovicích jsem viděl podobné věci. No a není, teď se to postavilo trošku v těch 20. 30. letech a teď se musí obnovovat. To znamená, to je náš projekt na obnovu, kde musí dělat větší hustotu. My už teď musíme dělat mnohotvárný bydlení, protože to dneska už není tak, že by si mohla jedna vrstva jenom dělníci nebo tyhle. Dneska už to, aby vám město dalo podporu, musíte dodržovat určitý kritéria. Ekologii, musí to být sociálně promíchaný, musí tam být velká část cizinců, postižených, blablabla. Je vám to jasný? Znamená, když děláte tuhle věc, jste jako architekt a architektka nuceni, přebírat určitý témata, jako je mnohotvárnost, typologie. Byty nesmějí být všechny stejný, v baráku musí být různý způsoby života. Musí být krajinářská architektura, to myslím, že je největší síla těchto družstev, že vytvářejí překrásný venkovní prostory, dvory, parky
a tak dále. Teď se blížím ke konci, bude trošku provokativní. Já si myslím, že úplně nezávisle na všech stylech, co šly posledních 80, 100 let, tvrdím, že základní premisa v těch městech, těch nových kult, už byla daná. Že byly strašně už brzy udělaný prostě zaražený kůly. Myslím si, že první a ta nejsilnější prostě mechanismus byl prostě takový to spojení toho amerikanismu. Dávám na přelomu století v Chicago, kde jsem rok pracoval, tak vám to ukazuju. Pro tehdejší chápání města je to něco naprosto novýho a ty lidi žijou s těma opozičníma párama. Oni pracujou high rise, to jsou překrásné baráky 1890, úplně fantastický. Patrně bydlej v tom Sproul, o kterém už jsem mluvil, kde si realizují svůj sen, kde máte katalogy už na přelomu století. Už si americký občan Chicago, Los Angeles, Ameriky žije tak, že má město a má neměsto. Já jsem ten výraz neměsto použil. Myslím, že vůbec nejde o vesnici. Nikdo nechce utíkat na vesnici. Nejde o to s traktorama a s krávama. Ne, jde o to být mimo. Mimo kontrolu, mimo tlak, běhat si ve svých teplácích, dělat svoji grilovací party, jak se mě chce, odjet si, kdy chci. Vůbec o to nejde. Vůbec nejde podpořit nějakou vesnici. Jde o to být v tom no man's land, v tom sprawl. To je základní princip. Architekti, urbanisti, co to nechápou, se mýlej. Drtivá většina našich lidí i Čechů chce tohle. Chce z města pryč. Tohle nemůžeme. My nemáme takové možnosti, nemáme tyhle možnosti. U nás to možná bude jinak, ale tohle. Pár nás, co jsme vzdělaný, od začátku jsme dělali pionýrský design. Vy jste tomu říkali, třeba ve škole vám to říkali, avantgarde, ne? Když je ten dům lepší, jo, fakt je lepší, tak už to není sprawl, je to furt sprawl, to furt útěk, to furt to stejný. Ale tyhle si žijou pro sebe. Jezdíte tímhle třeba 7 hodin a někde na rohu je dům od Frank Lloyd Wrighta. A my všichni vystoupíme z autobusu, připravíme si foťáky a fotíme ten domeček od Frank Lloyd Wrighta. Okolo je totální sprawl. To je to město, jak je? Ne, my chodíme takhle světem. Takhle máme ten svět a takhle nás vychovali a takhle vy budete vychovávat vaší generaci, až budete profesoři. Prostě představa, že žijeme ve světě tědlech, ne, my žijeme v tomhle. Od začátku už je tu bublina. Od prvního konceptu toho města už je bublina. A ta bublina nikdy nezmizí. My si žijeme ve svým, oni si žijou ve svým. Možná trošku takový ty vzdělanější, co mají víc peněz, budou bydlet v tom pozůstatku toho města, většinou to bude Boston, New York, takový ty Holanďani, co si postavili ještě zbytek svého města, to jsou vlastně teďka nejvíc zažádaný, to je takzvaný neighborhoods. Neighborhoods, tam se potkávají lidi, Woody Allen o tom natočí filmy, tam ty vystav, tam vidíte furt lidi, jak spolu diskutujou, jsou to hezky oblečený lidi, umělci, tam je sex, tam je prdlajs, tady není nic. Tady je zelená vdova doma, tady je unuděný puberťák, který prostě první příležitost chytne, aby odjel autobusem do města a se to studuje. Já jsem takhle utek z Bazileje, přece taky řadový domeček někde na okraji Bazileje, taková nuda. Ještě tam potom ty dva emigranti furt plakali. Prostě to byla hrůza. K tomuhle městu patří pár divných lidí. To jsou ty, později budeme říkat dropouts, ne? Tohle je ten cabin, takový strašně známý. To je ten, co odejde třeba do Islandu nebo do Tibetu a tam pro sebe pochopí význam budoucnosti. Ale většina lidí na cestě mezi tím a tím jede tady, to je první shopping mall, fakt to je první, to je prostě, to je Los Angeles,
to vypadalo tak, že na výpadovce, na který ještě jezdili kočáry, v té době ještě nebyl Ford 16, nebo jak se jmenoval to auto, to prostě byly pozůstatky utlačený španělská minorita, co tam byla, mexická, a ty prostě prodávali zeleninu. To je první shopping mall. A teď já tvrdím, první tvrzení. To se nezměnilo od té doby. To je furt stejný. A my to chceme taky. My to chceme taky. Promiňte. Pár let jsem to sestavil, takhle jsem vám to sestavil, protože samozřejmě moji asistenti chtěli samozřejmě fajn, my jdeme, samozřejmě jsme v Chicagu, tam nikde nevystoupí a musíme se podívat na Mies van der Rohe, ne? Prostě to je prostě, to je zážitek. A všechno se změnilo, jo, a je to furt stejný, ne? Je to furt stejný. Možná Paradise Lost už to není taková ten cabin, taková ta dřevěná bouda, tak to byla Kuba, ne? Přesně ty prdlouši, tady ty dropout, to je začátek Beatníků, to je ta Ellen Green a všichni ty prostě marihuánka a prostě takový ty černý místa, žádný okna, Kerouac on the road. Je to furt stejný, já prostě nebudu to dělat až do 80. 90. Prostě vám tvrdím, že ta typologie moderního města typu z americký už byla definovaná a 100 let funguje. 100 let funguje. No a teď začne trošku drzá věc. Teď mě nebudete mít rádi. Já tvrdím, že jsem byl schopnej ukázat, že se Čechy neměněj. Že jsou taky 100 let stejný. A budu to trošku drze. Myslím si, že možná mě tu chybí nějaký rituální prostor mě zmizel. Chtěl jsem sem dát ještě, jak se v Čechách umírá. Třeba ve Švédsku se umírá v lese, ne? Tam vás pohřbějí, abyste byli v jednot. U nás to bude takový ten klasický obehnaný prostor. Našel jsem X, a ono se mě to nevešlo, všechno už teďka na ten obrázek. Takže říkám, od momentu, kdy začíná dynamika města, 1870, tvrdím, se vytvořily tyto kategorie, může být jich trošku ještě víc. Když mě budete oponovat, tak třeba dáte ještě kategorie navíc, ale já tvrdím, že jsou to základní kategorie. Od momentu, kdy se město dynamizuje, najednou vzniká něco jako periférie. Umělci to začínají objevovat, ne? To znáte, ale je to furt nikde. A v tom myslím si, že vznikne typus v Čechách. Jeden nejrozšířenější architektonický úkol je barák. Barák. To vás na škole neučí udělat barák. Ale tam, kde třeba někdo je vás znám, když vyjíždíte ty vesnice, tak tam všude ty baráky jsou. Barák stojí. Barák má 3 metry okolo sebe. Barák nekomunikuje se sousedem. Barák ani nemusí mít elitní výraz. Bude mít stříbrnou jedli, ne? Já to myslím vážně. Já vím teď trošku, já to musím. Každá ta kategorie má svoji vlastní logiku. Myslím, že ty, co mají barák, jsou hrdí na to, co mají. Nechtějí vás, nechtějí vaši stopu architektonickou. Teď vy jim tam neuděláte ani místo na nich obytnou stěnu. Chtějí takový ty barokní sedadla, ne? Chtějí tu velkou pohovku. Já kupuju takový ty časopisy na kafíčko, všechny takový ty, jak se jmenují, za 20 korun. Tam vidím všechny vaše umělce, jak oni bydlej. Jedou za Prahu, koupí si za 3,5, 4 milionů ten domeč a jsou šťastní, každý herec, herečka tam popisuje, tohle je naše, potom tam dneska, no to ještě uvidíme, já nebudu utíkat dopředu. Současně je velikánská touha být v přírodě. Teď můžete říct, no to je ale všude. Ale ne všude utíkají lidi do Ameriky a do Kanady. To je vaše specialita. Že vy si zidealizujete strašně dalekou přírodu, máte na to muziku, máte na to v oblečení, máte doopravdy lidi, co odešli. Já když jsem byl v Kanadě, tak jsem tam zažil českou osadu těch, jak se jim říkalo, kotlíkáři. Prostě ty tam žili donedávna, teďka už jsou starý, přijeli sem, protože tu máme dobrý nemocnice, ale tam celou dobu žili a fakt to sombrero a Niagaru a prostě to sjížděli.
A pozor, tady všichni musíte protestovat. Já tvrdím, že máte strašně silnou tradici přísný krabice. Že když porovnám už 19. století s Paříží, že máte strašně prostě taková ta tvrdá třeba základní školy. Jako jsem neviděl tak přísný školy bez venkovních prostorů, takový koridory, všechny nemocnice. Je v té době, když už Francouzi dělají pavionový systém a ty děti ženou ven, Angličani už dávno, Američani už dávno, Švýcaři už taky. Škola je vždycky, má ohromnou zahradu. Tak tady je korunovační, základní, kde vidíte ta škola, korunovační, prostě bam! A nějaký tam byl picek a tělocvična. A teď po přestávce jsme chodili, máte pantofle, se převlíkáte a takhle jsme chodili tou chodbou. Fakt takhle jsme chodili tou chodbou. Švýcaři nechají boty, běhají děti v botách, potom to halt ten musí to uklidit. Je špína, samozřejmě přináší. Já jdu dál. Přeskočíme 20 let. Jo, počkejte, já jsem zapomněl jednu kategorii. Pozor. Západní vila. Švýcaři to neznají výraz, protože západ, kde je západ? Tady je Francie, Německo, tady je kategorie, že někde tam je kultura. Promiňte, já nemám se smát, není tak vtipný. Protože to je typus, tady je to typus pro vás stavět. Západní vila je, napodobuje to něco ze západu, takže jsme automaticky dobrý. Jsme fakt progresivní, protože je to západní. Jdeme dál. Já vím, vy se učíte o funkcionalismu. Mě to vůbec ten styl nezajímá. Já říkám, že je to stejný. Ano, to je jeden z nejstarších srubů v Česku. Ty lidi ne, ty jsou z dneška, ale ten srub. A teď jste někde v Brdech, hele, fakt jste v Brdech a sníte o Kanadě. Protože v té stejné době snějí Švýcaři o svých horách. Se oblíknou, takový ty, ne? Mají takový ty v 30. letech, ty krátký německý kalhoty, teplý, a jdou do svých hor, který ale objevili jim Angličani. Švýcarům objevili hory Angličani. A od té doby, co je těm sedlákům to objevili, začali Švýcaři chodit nahoru. Ale po těch horách do té doby žádný blbej sedlák než na kopec. Jako... A tohle je autarkní vývoj v Čechách. Je vypadnout z civilizace, bejt někde jinde. Bejt tam, to později bude teplákojní, ale tady je to ještě divoký. Prostě v sobotu, odpoledne, ještě když jsem byl malý, byla sobota, se pracovalo a ty výjížděli. Na každém nádraží stáli s těma ruksakama ty kluci a chtěli pryč za každou cenu z té uprděné Prahy. No a zase západní vila. A všechny knížky o architektuře jsou někde tady mezi těma dvěma, že jo? A tohodle naprosto negujete, tohodle. To jsou, teď je to rekonstruovaný v dnešní době. A to jsou ty typické domečky 27, a když se potom byla tam někde krize, až do druhé světové války. Těch je, tam je čisto, tam bude kanárek, tam budou rybičky, tam se přezujete u vchodu, potom jsou vidět vaše díry v ponožkách, vždycky je úplně strašný, co v těch Čechách zažívám. Mají místnost, která je vypíglovaná. Ještě za mého dětství to byl obývací prostor, do který se skoro nechodilo. Tam byla nějaká prostře, skleněná skříň. V tom budou všechny suvenýry. Od pejsků, od věžiček, talířky. A je to trošku studený vevnitř. Je to jinak studený než funkcionalist. Je to jinak studený. Je to jiná forma. Asi u vchodu, třeba tam, kde já, moje manželka je z Třeboně, tak budou ještě mít u toho baráku třeba gumáky, ne? Sedrou se v zahradě, dřou celý den v zahradě a potom si jdou domů sednout prostě ty 3-4 schůdky. Ty domy nemají vztah k zahradě. Nemají. Protože ty lidi celý den jsou v té zahradě a dřou. Nemáte verandy, nemáte balkony, nemáte švédský otevřený domy, nemáte openness anglického
anglosaxského bydlení, že se vyjde přímo do zahrady. Tyhle domy jsou vždycky odcizený od svého okolí. To je barák. A ty lidi to tak chtějí, protože venku jsou breberky a je špína. Tady jsem někde odjel. Tady jsem někde odjel, zase západní vila. Důležitý je, to musí frčet, to musí v nějakého časopisu frčet. Tehdy to bylo Švédsko, prostě to musíte. A dovolili si to furt trošku stejný lidi? I za komunismu jste tu měli stejný lidi, jako, že jo, tady můžete říct, to patrně byl někdo, nějaký ředitel. To tam, no ale za tohohle režimu jste taky jenom pár z těch lidí. A muselo to být mimo ostatní lidi, na hezkým pozemku do Troje, že jo, tyhle chudáci, ty jsou vždycky na nějakým někde, výpadovka z té vesnice. A teď jeden vedle druhýho. Ne? A voilà. A furt ikonizovat tou krabicí, furt. No a tohle, to je vývoj, ten v té době šel dál, už se to změnilo, už to není srub, už je to chalupa, už je to chata, ale furt to je go man, go west. Fakt, to je český, fakt, jdeme dál, to je pionýrský život tady. A proto se k tomu patří to, co se jí, ty buřty, k tomu patří karty, k tomu patří muzika, k tomu patří, jak v tom filmu o svěráku, že se vyjíždí z Prahy, potom to auto se nacpe těma věcma, máma vždycky navařila rémosku, tam bylo vždycky v tom, a vyjeli jsme na Slapy, že jo, na Slapy. Ah. Jdeme dál? A to je váš dnešek. Je to to stejný? Nevidím rozdílu. Dobře, barák je trošku umělohmotnější, je trošku, tohle je vysoce drahý. Proč by měla? A děláme to, co dělala u buržoazie aristokracie dřív, ne? Úplně to stejný. Všechno jsme to okopčili. Oni jezdili na přírodu, oni jezdili z města pryč. Oni s tím začali už ve 12. století. Všechno už to bylo. Oni si svým budovám dávali to právo je ikonizovat. Kostely mohly být ikonizovaný. Paláce mohly být ikonizovaný. My děláme jenom to stejné. To je demokracie. Nedivte se, že svět je takovej. My jenom děláme to, ty principy, co vždycky už tady byly. Ten rozdíl je, že my víc pendlujeme. Že? Ta aristokracie na Sicílii, ta jela třeba dvakrát do roka, změnila město a vesnici. Ne? To je dobrý. My pendlujeme, takže my, ta jediná změna, co vidím, je to pendlování. Jinak vlastně chceme to stejný, my chceme stejné hodnoty. V tom jsou sny, které se už dávno vytvořily. Není důležitý, jaká barva, nebo to není, nebavme se o stylu těch věcí. Bavme se, co dělá s městem. A tohle všechno ničí město. To všechno. A protože to chceme. My město nemáme rádi. Reálně. Protože jsme si současně, já jsem na všech těch diácích měl takovou kategorii, kterou jsem vám neřekl, protože já jsem všude měl skovaný trošku Memory City. Jo? A teď se podíváme, co tam Memory City. Na začátku už je to 200 let, dneska se tomu říká památková péče. Jsme nejdřív chránili solitéry, ne? Monumenty, to byly buržoázní, to byly katolické kostely, paláce a všechno. Přeskočím, potom jsme začali ensemble a teď děláme v momentě takzvané krajinné celky. A já se ptám jenom, a dál? Dáme se všichni do nějakého muzeálního dáme se všichni do muzea a potom dál. A co budou dělat ty mladí? Co budou dělat? Především, teď jdu dál, asi by se měl všechny ty obrázky trošku už pozměnit. Já si myslím, že když mluvím o Praze, tak bych primérně měl mluvit o tom, co se nehejbe. Co se vůbec nehejbe? To je muzeum. A ty ostatní věci jsou dneska trošku na perifé. To vůbec není tak důležitý. A když si k tomu vezmete moji přednášku o Fun City, že jsme tohle prodali, to jsme prodali. Tady teďka už budou jenom Jihokorejci a Číňani. Takže my jsme si vytvořili Fun City, my jsme si vytvořili Memory City, kde jsme chtěli vzpomínku na naší minulost. Chtěli jsme zachytit to, co jsme,
Chtěli jsme si ujistit, kde jsme byli před 200-300 lety. To byla dobrý úmysl, ne? Dělali jsme to v dobrým úmyslu. Teď jsme to vybudovali a za 20 let už to není naše. Byli jste v Benátkách, jste byli? Praha je na nejlepší cestě se stát Benátkama. Švýcaři trošku... Na začátku to byli jenom Angličani, co se tlačili do Švýcarska. Ty lezli na hory a Curych nechali, ale určitě se dá říct, že Švýcarům bylo řečeno, že v jejich zemi je něco hezkýho. Že na tom, co oni jsou, je něco hezkýho. To znamená, oni tu kategorii třeba západní vila nevyvinuli. Neměli protože jim někdo říkal na začátku trošku v romantickém stylu, chtěli švýcarský hrady napodobovat zámky a Angličanům se to strašně líbilo. Potom přišli Američani. Takže veškerý ty styly, třeba švýcarský šale, vyprodukoval na začátku pár Angličanů. Ale ty jim řekli, tak jak vy jste, ať už jste jakýkoliv, jste z té vesnice s těma domečkama, vy jste strašně hodnotný. To znamená, je to ta recepce světa, která Švýcarům řekla, že něco jsou. To není, že ta hrdost přišla, až když ta recepce tady byla. Okolo, to je ta doba našeho Kotěry, když staví filozofickou fakultu, právnickou fakultu, tak Švýcaři začínají napodobovat najednou ty mladý Niklaus Hartmann, prostě svoje gotardský ty hrady, takový ty těžký, prostě vždycky vám každých 20 let ve Švýcarsku najdu tendenci, kde se vracej k tomu, co jsou a co byli, nebo kdy vytvářej to nový z toho, co byli. I v moderně, i švýcarská moderna, úplně na začátku, když někteří dělali Le Corbusier, tak tomu třeba dali, když přijel Corbusier do Curychu a říkal, mais qu'est-ce que c'est ça, c'est pas une boîte, to není krabice, krabice nesmí mít střechu. A ty Hefilimozu Steiger, ty archivě, no ale aby nepršelo, mais qu'est-ce que c'est pas problém, ale když prší, jako co jaký problém, takhle on už pro Ozanfa postavil atelier, Le Corbusier, a když potom Ozanfant přišel v 1924 a řekl, teď mě prší do toho, tak se na něho Corbusier pojel, tak si kupte deštník, ne? Protože toaplat, plochá střecha, eňoňuňo, fakt. Dáme na to trošku asfalt, posypeme to trošku pískem a takhle to dělali, takhle to postavili. A že ten asfalt potom je na slunci, že vyschne a že v tom rohu jim popraská a že mu tam prostě pršelo. My se tu na avantgách, no, jsme avantgardisti, jako tady na Babě, prostě všechno je to avantgardní, krabice, deštajl, Bauhaus, do dneška se to učíte. Kdežto oni tyhle tvrdošíní sedláci, oni tam vždycky třeba cpali, tam cpali třeba sedlovou střechu, ne? Nebo k tomu cpali nějaký dřevo. A to byla avantgarda švýcarská. Už to byla švýcarská avantgarda, to je krejcar, hele. Vždycky je v nich něco trošku, no říkám, možná, že už, jo, to je trošku drsnější. Potom přišlo něco, co je ještě víc spojilo. Ve válce šli všichni do jednoho, do jedný, Ježíš už je 9, no to je prostě. Šli všichni do té lodě. Ta loď znamenala, všichni jsme v jedné lodi, proti nám je nepřítel, který je všude. Žid do toho nepatří. Žida pošleme pryč. Proto vám říkám, že i v té krásné době, kdy moderna se začíná pojit, to je korbisiánská moderna, která najednou má dřevo, jsou tu překrásné akustické desky, jsou tam organické formy, to je Kantonspital Zürich, bych vám mohl ukázat úplně překrásné podlahy, je to reprezentativnější lampy, které trošku jsou jako secesní lampy. A je to ta stejná doba, kdy vy k tomu nepatříte, vás pošleme pryč. Ale aby jsme se nemýlili, abyste furt, když to budete říkat s těma bankama všechno, Švýcarsko má 25% cizinců. Prosím, jo? Kolik máme my? Kolik? No, abych řekl 7, 8. A když tomu nebudu Slováky z toho vyndám, tak... Oni mají 25, tak aby jsme to trošku s tím nenávistí k cizincům moc nepřeháněli. Oni fakt jako dostali hrůzu za té války, že budou jako jediná země, nikdo jiný samozřejmě Židy taky nebrali, aby jsme se věděli. Oni jediný měli strach, že to všech...
A zavřeli hranice, ano, zavřeli hranice. Takže, aby to jsem udělal úmyslně pro vás, abyste si neříkali, že Švýcarsko lakuju. Znamená, nejkrásnější architektura, kterou znám, jsou 40. léta a je to doba všech těch problémů. No jo, ale v té době, kdy se tady začí stavět metro, přijde tady ty překrásný hotel Internacional, takový ty, tak ve Švýcarsku, počkej, ještě blbnu, pardon, se beru zpátky. To je ten styl, který v těch 40. letech vznikne, který má v sobě aspekty, že je to pohodlná ta židle, už to není jenom dešta, ale jako ta z těch trubek, že musí být moderní, ale že je pohodlná, to je Horgenglarus, to vyrábí, že má reprezentativní ta architektura, že stavějí docela překrásně, je to úplně nová, to není historismus. A nemá to nic se stalinistickou architekturou, nemá to ani s nacistickou architekturou, je to prostě taková speciální, nebo pro děti Pestalozzi-Dorf, moc hezká architektura. Říká se tomu Swissness jako Landestil, protože to byla velká výstava 1939. V 50. 60. letech zase vám můžu ukázat, kdy tady je, všude se dělá brutalismus, Paul Rudolf, tak najednou ve Švýcarsku, ale oni objeví nějaký ještě Wright a Aalto a dostává se do té moderny zase teplej styl, víc barev, dřevo, keramika. Skoro každých 15 let se do těch studený moderny dostane nemoderna, jo? Z různých prvků. Když jsem začal studovat, to je Luigi Snozzi, to je Castello di Bellinzona, to jsou takový konec 60. 70. léta, ještě než začala postmoderna. Najednou, trošku jako Carlo Scarpa, se snaží starý svět s novým spojit, ne? Nebo nějaký Castello, teď nevím, kde to stojí, prostě to je od Luigiho Snozziho, prostě překrásné věci. No, a tady jsem začal studovat. To znamená, už i v té postmoderně zase ty, tohle je Zumthor, jestli nerozpoznáte Zumthora, tak to je Peter Zumthor, ten byl jeden z základních postmodernistů švýcarské architektury, ale na tom nezáleží, záleží na tom, že zase ten nemá to na sobě moc ironie, ne? To vypadá spíš jako paladiánž, to je můj asistent Fabio Reinhardt, Bruno Reichlin, takže zase návrat k historii, kombinace, smíchání. A je logický, teď se už dostávám já, Jacques Herzog, Peter Zumthor, kdy jsme vlastně začínali architekturu spojovat s místem, že nemá být západní vila, že nemá být barák a že musíme vlastně tu specifiku toho místa najít, jeho vnitřní melodii a ten barák jakoby spojovat. Jacques Herzog a Pierre Demeron dokonce úplně, jestli to vidíte, ten barák trošku jako je zlomený okolo nějakého stromu, aby jako jo ukázal, že ten dům nemůžete pohnout. Ten barák na okraji vesnice, ten můžete posouvat, ne? Ten tam na tom místě nemá kořeny. Ten může být tamhle, ani není specifický pro tu vesnici. Ta západní vila, ta nemá žádný jiný kořen než v zahraničních časopisech. Tu můžete posouvat. Kdežto my jsme se v té době řekli, ne, ten dům bude tam, kde je. To znamená, není náhoda, že prostě potom začíná fascinovat, že třeba Peter Zumthor vezme šutr, skálu, kámen, protože ho můžete fantasticky dát do země, protože má tu barvu, jako mají ty kopce okolo. Nebo, no, tak to je moje první stavba, že prostě postavíte něco okolo stromu, ne tak lomený, nebo že tam navazujete na nějaký styl okolí, který už tam existuje. No a jde to až, tak to už jsou naši žáci, kteří studovali, buď Herzog de Meuron, nebo u Roger Dean, nebo u Marcela Mailyho, nebo u mě. To je ta nová generace. Já jsem pozval asi před 14 dny Caroline Fiechter. Ježišma, teď jsem zapomněl. Já už totiž zapomněl. Jsem měl 2500 studentů, takže jestli z někoho zapomenu, tak to je moje chyba. Prostě mladí, nadaný lidi. Pablo Horvát, už to mám, Pablo Horvát, staví Graubünden, staví překrásný domy. To jsou taková, kde jsou ty domy, co mají takový ty těžký vnitřní okna, takový zařezaný. No, až po moje stavby, to jsou vlastně teďka, co jsem dokončoval, dělnická zástavba, v dělnický zástavbě stavím sociální bydlení, ale aby jsme
nezůstali jenom těch problémů. Já si myslím, že ta kontextualita, taková smíchanina moderny a tradici, že to je prostě takový ten základ a není asi náhodou podle mýho tvrzení, že to v tom Švýcarsku je furt zakořeň, protože to na něco navazuje. Stejně tak, jako není náhoda v těch společnostech, kde to furt bylo splitit od sebe, že zůstávají permanentně ty lidi ve svých vlastních opozičních bublinách. Merci. Ad limitenant. Na sklenu, dohromady. Tak mě těšilo a hele, ty přednášky mě to vzal celý léto, jo? Jako to asi těžko budu opakovat, bylo to asi 3-4 měsíce, nebylo to úplně, nemám v tom na všechno kompetenci, ale doufám, že jsem pár otázek mohl takhle riskantně říct, tak doufám, že z toho něco bude. Tak mě moc těšilo a naschledanou.